Pomohu vám zorientovat se ve vyhledávání. Pokud hledáme napěťový zdroj s funkcí stmívání pro LED, zvolte kategorii AC/DC, ve sloupci napěťové zdroje jsou LED zdroje napětí. V podkategorii pak máme na výběr zda stmívatelné nebo nestmívatelné. "12V napětí na výstupu" zaškrtněte ve filtru, který vám pomůže zúžit výběr. Stejně tak i výkonovou řadu. V našem případě hledáme zdroj 240 W. Pokud znáte přímo označení výrobku, není nic jednoduššího než jej vyhledat ve vyhledávacím okénku. V našem případě hledáme HLG-240H-12. Našeptávač nám zobrazí výrobky, které jsou relevantní, například variantu blank A, B a nebo C. A tady je naše zmíněná položka. Obrázek. Datalist je zdroj informací pro vás. Zde si můžete prohlídnout i alternativní napětí. Skladové položky v Evropské unii dodáváme do 3 dnů. A ty, které máme na našich českých skladech v Sojovicích nebo na Javorku, dodáváme obratem. Na kartě produktu se nachází základní informace, jako je napětí a výkonová řada, a popis produktu, ve kterém uvádíme například varianty, které jsou možné, a základní popis funkcí a parametrů. Není nic snazšího, než produkt koupit vložením do košíku a vyplnit objednávku.